Zdravím vás u mýho nového videa. Dneska jsem tady v Afghánistánu na minově poli. Včera jsem odbohnul 3/4 milionu židů. A dneska se pokusíme zbavit psychopatického maniaka se příslušnosti národní, takže už nebude na do smrti černý. Co se to děje? Nevím. Lidi, to bude on! To je on, to je ten náčelník. Já se střelím, jo? Tady mám nějaký zbraň. Střílí po mně. Kurva, oni mám zabil, ty vole. Kámo, on docela vypadá jak tohle. Šel tam, kde jsem byl předtím. Zůstanu tady, lidi. Takže něco vám řeknu o tady tom psychopatickém násilí. To debil, který žije zavařovaný okurky k večeři. A včera jsme... Už je vidí lidi. No tak to jsme v prdeli. Já jdu sejmout lidi. Pojď sem. Lidi, on po mě střílí. Lidi. Jsem tady, odsvětí. Nejsi, vole, tě tu nevidím.